V roce 1457 se první členové jednoty bratrské usadili ve východočeském Kunvaldu. Začali hospodařit a provozovat svá řemesla k obživě, ale i podpoře začínající práce jednoty. V podnikání se drželi pravidel, o kterých rozhodl bratrský sněm v roce 1494. Odvádět kvalitní práci, zboží nepředražovat, mít dobré vztahy se zákazníky. Tam, kde jednota působila, zakládala vlastní školy a také své nemocnice. To bratry přivedlo k dalším řemeslům, knihtisku a knihvazačství. Vznikaly první tiskárny a v nich vzácné knihy. Roku 1547 však musela jednota odejít z Čech na Moravu. V Kralicích našla úkryt bratrská tiskárna. Zde vznikal klenot české literatury Bible kralická. Po Bílé hoře odešla většina bratří do emigrace a s nimi jejich řemeslný Do Lešna se tajně vydala i kralická tiskárna, která zde pracovala až do vyhoření města. Jednota i její podnikání znovu povstaly v 18. století v Herrnhutu. Emigranti z Moravy svou osadu rychle změnili v hospodářské centrum. Bylo pro ně samozřejmostí podnikat čestně a poctivě. Ze zisků podporovali školky, školy, nemocnice. Ale hlavní zisk byl rozdělen na misii. Významným místem bratrského podnikání byl holandský Zeist. Zde se rozvinuly přepravní služby, rozmanitá průmyslová výroba a obchod s koloniálním zbožím. V Polsku proslula podnikavostí Nová Sol. Bratři zde obchodovali s vínem, textilem, kávou a dalším zbožím. Později založili i vlastní banku. Prvotinou návratu jednoty do Čech byl sbor v Počtejně. Byla zde malá továrna na výrobu knoflíků, která podporovala bratrský sirotčinec. 20. století nebylo pro podnikání příznivé. Co nezničila druhá světová válka, na dobro ukončili komunisté v roce 1948. Pro podnikání nebylo v Československu místo. Po roce 1989 se situace změnila. V současnosti jednota bratrská podnikání znovu rozvíjí a opět podporuje své projekty. Právě v duchu této tradice byla v roce 2011 jednotou bratrskou založena společnost Father and Sons.